Zdravím všechny, tady je Melfice, se tady vás vítám u 32. části z naší gameplay série na hru Vigr. Opravdu děkuji za svěřenou podporu přesvězích dílů a dneska si dáme konečně zase duo s Endíkem Prdíkem. 9. No a sumracho, tak protočíme si prdel, jo, a jde mombi. Dneska si spolu dáme tu eliminačku, jo, protože vidíte tady dva dny, ale v té době, kdy na to teď koukáte, tak už to tady není, jo, jako úplně nové. Nebo aspoň ty dva dny zbývající, jo. Jelikož to, si to musím přednatáčit, jak jsem říkal, jo, takže aby vás to nějak neto nevyvedlo z míry. Ale dobré, tak jdem na to. Tak hele, funguje to tady tak, jo, že si prostě dáš ready, jo, a tím to pro tebe končí. Nebo jestli bys chtěl náhodou zesílit skóre, protože na konci, až dojede zápas, tak celkový skóre tvýho týmu jde pak na ty procenta. Čím víc si to vyboostíš, tak tím víc procent dostaneš. A já nebudu utrácet money. Čím víc skóre, tím lepší bedna, jo? Takže já se to kurva nevyplatí, jo? Tak a teď to přijde, teď musíš být bez zběsile rychlej, hochu, ale tak ty vole, to jsi ještě neviděl, jo? Hned tak se ukážou ty gany, hned si vyber, úplně nahned, ale. To musí být všt, jo? Jsi na to připravený, jo? Dobré. Ne. A k SVDčko, krása, krása. Co by bylo, co jsi chtěl? MD86. No pecka. Tady ty řízci jsou nějaký pomalý, takže je to dobrý. Naštěstí. No, já jsem tam měl drsný divochy, který se se mnou nesrali. Jo. Tak jo. No, tady na to. A co teďka bude? Teď se musíš předvíst. No. Jo, teď budeme eliminovat. No. Něco takovýho. Ale krej mě. Já vůbec teď nevychápu, kde se co děje. Nějaký ne. Kde je to místo shledání? Já jsem si tady s týpkama zasek. Nikdo nezná tu mapu, ale ono tady myslím, že tamhle na druhé straně. Au? Ne. Dobrý, ne. Ale, tak kde je to místo setkání? Já jsem teď úplně blbý a to jsem to hrál předtím. Jo, tady už se někdo setkal. Jeden dead? Ty já tady střídím do svýho, vole, tak no... Co? Co? What happened? Za tebou! Kurva, ale... co to? Co mi připomínají ty animace, když tě někdo trefí, jak vyhodíš ty ruce nahoru, víš, co mi to připomíná, vole? Ne. Mafii jedničku, vole. Tu základní, tu originálku. Když si vystřel, vole, tak si jel rukama, vole, ze strany do strany, vole. Furt. Tak dáme sem nějaký epický hudbec, jo, a jde mumbi, pome. Jo, ale kde jsme? Proč všichni chodí za mnou? Nějaký sleziny za mapou, vole. Tak kam jdem? Teď se to roztočí, vole. A co se tady bude točit? Jako káča, jo? Jako no, roztočíš. No, roztoč to. A proč dostávám ze zadu? Nedošli na moje. Dobrý, mám ho. A no, Týpka, co nás v oběh, jo? Tak samo v oběh taky. 1v3, klačová situace, jak svině. Máš tam dva. Pojď mi. Dobré. Ty vole, pojď. No, na poslední náboj, vole. Co? Zastřelá. Nemusí pičona. Mamo. Dobře. Záda. Počkej, musím nabít. Ty vole, to je přestřelka draku. Pojď mi.
kurva, skoro mrtvej! Ale jak skoro mrtvej, když jsem se trefil? Ty hovne. Tak kde se to hepní? Do prdele! Tak co, jak se ti zatím líbí tady ta mapa? To nás no, náhodou to je luxus. Mně se to fakt líbí víc než ten Anikender, jako. No? Ale já tady moc umírám. No tak, protože jsi blbej, s tím už nic neudělají vývojáři, víš co. No? Co? Ty hade. Jsme dostali opatrný tehečku. No a točník nabíhá. A kotouč je na straně, pravé strany. A Jak to tady funguje? No! Nice. Zatím to vypadá velmi nadějně na tým České republiky. No. Co? Proti Skotsku. No, pome. Co to meleš? Tak Nořani. Nořani? No jsou Švédi, tak co je s Norskem? Já nevím, Norové. Kam se noříš. Ale já chci Nořany. Jsem datý vyfůzky z jiného úhlu. No, o tom mluvím. Co? Dobré. Ale... No, tak to je vyhraný. Prostě SVDčko, no. To je overpowered jako pressy. Ať já... Jsem rád, jestli rozumíme. Ty Severané. To je jasné. Z jihu. Co? Nemluv. Tam toho tam vole! To je na život a na smrt. Jako on tam fakt všechny vylískal. Tak teď se snaž? To si děláte prděl. No mám co? Ho. Ty vole, borci, to mi nedělejte tady si to jako. Dobré, první hra, bylo to špatný, no mají to vykřížku, jo, ať zjistíš svůj cost, víš co, jo. Jak dobrý jsi tam byl, no, jste vlastně, díky tobě jsme tam stáli za hovno. Ty kdybys dal nějaký damage, tak jsme mohli mít ještě lepší bed. Ale ty jsi byl slabý, jo, tak jsme prostě všichni slabí. Dobré. Ty vole. Docela nám to jde, mohl bys tam být jako podavač zbraní, nebo něco takovýho. No. No, konina prostě, nahned. Jako vždycky. No. Dobrý ty vole. No, na to víš, co mi tady děláš, jo. Nedýchej, ale... prosím, drž hubu. Dobré vole. No co, a ti to jde? Chábre. No. Tak já přestanu dýchat a půjde mi to líp. Pecka. Pak tady budu rudej z toho. No ale to já neuvidím. No. Pecka. Ukaž to. Ty vole, jsi druhej dobře kanič, ty vole. Jdem. A to jsem si dal jenom jeden kill. Henry nabíhá do ofenzivní pozice. Je to 4v2. Někdo vůbec neví, že vlevo je Rika a napravo je týpek. Výborně. Dobře jsi to vypadal. Já bych chtěl někoho vyndat tím granátem, ty vole. Mě se to ještě nikdy nepovedlo. Tak to ani neskoušej. Co? No. Jdu na to. Jsi levá ruka. Dobrý granát, ne? Tak co tam děláš? Tady je recon. Aha. Teď ti ukážu, jak to dělá Andy. Jo, takhle, dobře. No? No, čtvrtej, no, je to smutný. Drž hubu. To skoro vůbec nemá nic společného s tím, jaký jsem aimer. Tak pojď. S tím SVDčkem jsem se podíval Diablovi do oka. On ti zase pošle zpátky. Nebojte se nic, to bude hodně rychlý proces. Jo? No ale ne dneska. Jak si to užíváš teda ty eliminace, je to dobrý? No, mě to baví. No ale co? Jako s tím módem, jak to teď ještě pozměnili. Jo, tak si myslím, že ani nemá smysl chodit normální raidy. Protože ty, když budeš vyhrávat, tak budeš dostávat takových odměn, že to ani nemá smysl jít normálně do toho raidu. Ne, asi. Odkaď střílí ten snipor? Já ho nevidím. Jsem dostal.
co dělá takovou štreku? Nevím. Jsem to tady vymítil, vole. No, ale já chtěl taky. No, tak pecka. Dobrý, ne. No. Jak se cítíš? Já jsem strašně tvrdý. No a jelikož si zase zahrál hovno, jo, tak tím pádem jsme už málem přišli o tu legendární bednu, úplně o tu speciální, chápeš? Drž hubu. A jenom abys to pochopil, víš co. Jinak dneska ready nejsou z jednoho prostého důvodu. Mě praskly igelitky a já to nemám v čem nosit, víš co. No, co? Jdeme prostě na ty eliminace, abych si viděl na novou. No. Tak jo. No. Tu. Co? Ale já chci taky. No, pojď no, ještě. Já tam dám taky, pojď. Jedem. Andy, hoď tam taky, pojď. Neboj se toho. Kože, seš frajer. To je ono. 30% by mělo stačit. On to dal na 100%, to jsou magoři. No, frajer. Pecka. Já jsme chudí, vole. Jestli to nedáme, tak teď budu nasraný, vole. No? Já to tady majím, vole, takových dnů, no, abych měl ty body. A pak tady prostě jedním stisknutím už to nemáš. Dobrý, ne, ale šáhnul si, to cením, no. Aspoň něco udělal. No. Dobré. Co to je za bugy? Co? Já ale nevím. Dobrý, ne. To se dá takhle boxat, jo. Tyve, ta mapa sotva vyjde a týpci už tam znají nějaký finty, víš co na to. No ne. No, borci, bohužel měli jsme menší technický problémy, jo. Stalo se mi to poprvé a všechno jednou poprvé, víš co, no, prostě se mi vyplo nahrávání a bohužel byl to fajný fight, ty vole, fakt jsme si ho užili. Vyhráli jsme to, borci, no, jestli vás to zajímá. A kde to je, kurva, tady. Bedny, eliminační bedna a speciální, dvě speciální bedny jsme vyhráli, takže úplně Johnníka máme pětkrát, takže určitě budeme Zero to Hero někdy, no. Nějaký tu lachyjevé, víš co, jo, brokovnici úplně nahne, takže úplně pecka. A jelikož se to vyplo dřív, tak nezbývá nic jiného, než udělat takový náhradní zápas ještě jeden, no, abyste to neměli tak krátký, víš co, no, tak dáme takový ten bonusovou eliminačku. A v čem ten bonus spočívá, Andy, vysvětlíš to? Bonus, no prostě to dáme ještě jednou, to je ten bonus. No výborně, tak jdeme. A vyhrajeme to samozřejmě. No samozřejmě, jako dneska jenom vyhráme, ty vole, jako úplně luxus. Trošku mě sere, že se to vyplo, jako co s tím udělám, nic, no. Je to prostě pryč. Teď když na tebe koukám, jo, ty zápasy a tak, když si tam dáš nějaký ten kill, jo. A snažíš se prostě, jo, zabudovat a jít to, jo. Nemusíš ukazovat, jakože, nemusí to být tak obvious, že ses nechal prodat, víš co. No. Co? Kolikrát, no, to prostě, tím, jak se tam sklátíš k zemi, vole, začneš tam lízat koberec, vole. No, jak kdyby ti za to platili, prostě, víš co. No. Co? Ale já za to dostávám placeno, ale. No, ale já chci taky 20% do prdele, zesílení skóre, já nemám. Borci, dobrý, ne. Něco, ne, ale no tak. No! Přímo endič, tak já se k tebě taky přidám teda. No. A už to zase nepřehání. To je debil. Pecka. Zase 30%. Ne. Jako já ti říkám, že tohle, oni věděli, proč to sem dávají, protože lidi budou víc utrácet ty coiny, víš? Protože teď z toho máš o hodně víc lootů, než kdy dřív. A prostě se to fakt vyplatí, no. To tam strčit. Ale musíš, no, ale to musíš zase to zahrát, přežít. No, přesně no. Tak. To je právě to riziko, no. Ty vole. Já z toho mám takovej dobrý pocit teďka. No, za dnešek jsem tam naházel tolik, že to budu zase 4 týdny to vydělávat na zpátek. Pecka. Takže úplně v pohodě, vole. Do prdele. Pojď, Indič, pome. Koutuč do pásma si vyšel? Kde seš? No, já mám jeden kill, ale zabil mě. Já se podívám na jinýho hokejistu, počkej. Tady jsem to je cowboy jako prase. Ten chodí z revolveru. Co? A háčec, nahned. Ty vole. No tak za ty coiny ještě, aby se nesnažil, vole. Teď jsem si ho zaplatil, víš co? Teď má ká pro mě, vole. Ale pro mě taky. Pojď. Ty vole, to je dříč přírody, tady ten frajer, bume. Vole, pojď. Se přesunul do defenzivní pozice, no.
Defenzivní pozice. No a teď se bude hrát o vlajku. No. Kdo dá góla, vyhrál, ale pome. No, on to dá, já mu věřím. Proč se tam takhle nasral mezi ně? No prdele, on zahraje takový luxusní play a pak to takhle... dobré, vole. Nezahral bych to o nic líp, jako. Ale vezmu si jeho gear, jo? Dobré. Tak. Pokryj to. No prdele. Já myslel, že je to flashlo. No? Jo, ty jsi mis, aha. Právě. Vole. Pojď, Guizmo, to je zase náš boj. Pojď, ten nás potahá. Tak ne, ale... já jsem mu sebral zbraň, víš, takhle to dopadá, vole. Pojď, pojď, pojď. Ale on se najednou neumí trefit. Ty vole, tak kolik jsi mu tam měl dát těch coinů, aby se snažil líp? Nejasně. Co? Mě to bouchlo pod prdelí. Já jsem se lek jako svině, hej, normálně mi to bouchlo pod prdelí. Ty vole, zase někdo z boku. Andy, potaj to. Moje money. Takže místo luxusní výhry to ukončujeme úplně totální porážku. Tak to je pecka úplně. Oh, dobré. No, borci, tak to je smutný. No, aspoň nějaký ty dvě bedničky máme, no, je to teda hodně chudý oproti předchozímu, ale co se dá dělat, no. Když mě ta krabička, přes kterou natáčím, podělala, tak co mám dělat, no. Každopádně vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentovat a pokud se nedobrý, tak určitě zvažte do další části. Zatím čus, borci. A schůř.